Tento večer je zejména určen pro letošní absolventy a proto mluvím právě o nich do zahájení dnešní společenský večer. A co si pro vás upravili? Každý ples bývá z pravidla zahajován polonézou. Naši diváci však nebyli spokojeni pouze s jedním programem a proto si pro nás připravili vystoupení rovnou dvě pod vedením zkušené lektorky Terezie Řápkové. Tak diváci, je to vaše. Přijeme vám vše příjemný zážitek.